Pod Kralickým Sněžníkem ještě zůstaneme. To, že je Flaupark Dolní Morava jednou z tuzemských bašt milovníků adrenalinových sportů, dokazuje další zajímavý podnik. Snow Scoot Contest se jmenovala dvoudenní akce, která na České hory přinesla dosud málo známou sněhovou disciplínu – závody na snowscootu. Snowscoot vynalez Frank Petut, to je Švýcar, žijící u Lausanne, který už před nějakýma 14 lety ho to poprvé napadlo a sešroubovali kolo s prknem a vlastně vynalezl první snowscoot a od té doby se to šíří pomalu, ale do celého světa. Jezdí se v Japonsku, obrovské množství lidí jezdí v Japonsku. Tady v Evropě už i my, jakoby malá nealpská země, už jsme schopni udělat závody na tom. A ve Francii to je masový sport, už dneska je uznávaný lyžařskou asociací a vším. Tak daleko zatím v Česku nejsme. Závody na Dolní Moravě byly v letošní sezóně svého druhu jedinými u nás. Soutěžilo se ve dvou disciplínách – snowscoot crossu a sjezdu. Také z tohoto rozdělení je patrná blízkost se závody na horských kolech, se kterými má snowscoot mnoho společného. V podstatě to vychází z bicrossového kola, konstrukce rámu. A aby se mohli zjet na sněhu, tak jsou tam přidělaný prkna, ale styl jízdy je hodně podobný a proto všichni tyhle kluci jsou víceméně cyklisti nebo kluci, kteří jezdí na snowboardech a přešli na tohle, protože v létě jezdí na kolách a tohle je mnohem víc podobný tomu kolu. Ten štýl jazdy sa dá prirovnať tým lyžám dosť blízko, viac menej nohy sú rovnako na snowboarde, človek stojí bokom, takže toto je prirodzené, ide človek smerom dopredu, tak na tú orientáciu mne to sa oveľa viacej páči, ale štýl sa dá ešte porovnať možno aj k motorke, lebo človek to klopí celé, nezatáča tými riditkami nejak veľa, iba trošku s tým zatočí a vlastne celé to klopí na hranu, tak je to fakt taký mix. Právě Filip Polc byl jednou z největších hvězd snowscootových závodů, ovšem rozhodně ne jedinou. Mezi jeho soupeři byl loňský mistr Česka ve sjezdu na horském kole Adam Wagner a především český olympionik v bicrossu a mistr světa ve fourcrossu Michal Prokop. Je to velký rozdíl jezdit na kole a na snowscootu. No, je to určitě, je to takový, jako, je to podobný pocit, že máte v ruce řídítka, ale je to odlišný, no. Ten sníh se chová úplně jinak než hlína. Na sněhu to hrozně klouže a člověk musí dávat pozor na nějaký ledový plotny a na boule a nejde si přibrzdit jako na kole, takže ta technika je úplně jiná, když to má jako spousta věcí společný s jízdou na kole, nějaký to pumpování na těch boulích a skoky, no. Samotné závody ukázaly, že pro opravdové mistry není až tak podstatné, jestli kopec sjíždějí na kolech nebo na snowscootu. Ve finále crossu se utkali všichni favorité Polc, Wagner a Prokop, které doplnil francouzský jezdec Gérard Aubry. Drama se ovšem nekonalo. Michal Prokop nikomu ze soupeřů nedal šanci a s velkým náskokem zvítězil. O náhodu rozhodně nešlo. Prokop za celý den neprohrál ani jednu rozjížďku. No, ale ty by měli jakoby... Vidíte, jedou opravdu loket. Na první flek, hledání nějaký ty ideální stopy. Ale s 12. poslední... Docela mi to šlo od startu, pak jsem koukal od kluků techniků, který to umějí, který už jezdí dlouho a vždycky se mi to nějak podařilo zázrakem udržet do cíle, takže super. Ono to vypadalo, že v tom finále jste se potkali 4, kteří byli úplně nejlepší. Tam byla docela ostrá konkurence. Byla, no, já jsem se snažil odstartovat a pak jsem to brzdil a nevím, co se dělo za mnou, ale neohlížel jsem se a snažil jsem se nikde nespadnout a podržet si to. Lépe než Michal Prokop si nikdo se snowscootem na Dolní Moravě nerozuměl. 28letý biker o tom všechny přesvědčil také o den později, kdy podobně suverénním způsobem vyhrál i sjezd. A tak je možná trochu škoda, že se v letošním roce nekoná mistrovství světa. Je totiž pravděpodobné, že by na něm české barvy byly vidět hodně vpředu. Já myslím, že ten Frantík tam byl, no. Asi jo, byl Čára, přední řiditel tam byli.